Milí rodáci, spoluobčané, přátelé a vážení hosté, než předám slovo panu starostovi, dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítala jménem zastupitelů obce Nové Syrovice, sboru dobrovolných hasičů a žen z Krnčic na historicky prvním srazu rodáků a přátel obce Krnčice. Nápad uspořádat toto setkání vzešel vlastně od vás. Sraz je tou nejlepší možností, jak se potkat se svými kamarády, spolužáky či svými příbuznými. Těm, kteří se dnes zavítali po velmi dlouhé době, se určitě zdá, že se obec hodně změnila a zkrásněla. Ano, je to pravda. Do obce byla zavedena městská voda, plyn, vybudována splašková kanalizace, nové úsporné veřejné osvětlení, opraven kulturní dům, pro nás všechny zámeček. Před 4 lety byla dokončena oprava kaple Nejsvětějšího srdce Ježíšova firmou našeho rodáka, pana Milana Procházky. Zřízeno bylo nové dětské hřiště pro naše nejmenší, hned vedle vybudováno další hřiště s umělým povrchem. Všechny tyto stavby jsou spojeny chodníky. Velkou změnou prošla stará cihelna, kterou majitel pan Procházka zrekonstruoval k nepoznání. Sem se dnes můžete zajet podívat na koňských povozech a budete mile překvapeni, jak se toto místo změnilo. A pak je tu obecní pergola, kde se nyní nacházíme. Stala se centrem kulturního a sportovního dění od jara do podzimu. Scházíme se zde při pořádání čarodejnic, poutí, narozeninových oslavách, ale také smuteční hostině, vánočním troubení, silvestrovských oslavách, nebo se zde sledují sportovní televizní utkání. A v neposlední řadě slouží jako hospůdka pro všechny. Obec Krnčice má v současné době 53 popisných čísel plus 2 novostavby a 110 obyvatel. Jen tak pro srovnání. Před 100 lety zapsal první kronikář pan Adolf Dvořák, že obec jest malá, čítá 260 obyvatel a má 41 domovních čísel. A teď pár slov k tomu, co vás čeká. Před 14. hodinou budou vyhlášeni nejstarší a nejvzdálenější rodáci. Teď začnou u rybníčka rybářské závody pro děti. Od 14 do 16 hodin bude otevřena pálenice pana Růžičky, hasičárna, kaple a kulturní dům, kde v přízemí bývalé prodejně jsou vystaveny staré fotografie a naše obecní kroniky. Na závěr mi dovolte jménem obce poděkovat vám všem, kteří jste pomáhali s přípravou, organizací a občerstvením. Vám ostatním přeji příjemnou zábavu, ať si do svých domovů odnesete z naší obce hodně radosti a milých vzpomínek. A i vzpomínek na ty, kteří se tohoto setkání už nedožili. Děkuji za pozornost a předávám slovo panu starostovi. Dobrý den, dobré odpoledne vám všem, jak místním občanům, tak samozřejmě všem rodákům, přátelům a známým, kteří jste přišli podpořit tuhle akci. Hrozně moc bych chtěl poděkovat všem, kteří se spolu podíleli na přípravě této akce. Myslím si, že po úvodních slovech paní Kneřínkové nemám dvakrát nic dodal, protože vyzdvihla veškerou činnost, která se v obci děje, to, co se v obci zbudovalo, tak jak to zde funguje. Říkám na svém začátku vždycky, že jsem hrozně rád, když se mohu potkat s lidmi takovýchto vůbec malých obcí, protože sice patříte pod nás, pod Nové Syrovice, ale ten život komunitní plyne úplně jiným směrem. Prostě vidíte si jeden druhému do kuchyně a úplně jinak lidé takhle spolu komunikují a fungují. To je to, co vám de facto můžeme závidět, protože my jsme schopni se v těch větších obcích takovýmto stylem scházet a fungovat. To prostě vaše společenství je nezaměnitelné. Tak, jak to bylo kdysi dříve a fungovaly obce pod tím velkým sdružením, tím, že vlastně došlo ke změně řízení jak v republice, tak se vám rozpadly okresy, rozpadly si ty obce
střediskové je Krmčice vlastně jednou z těch posledních nebo jednou jedinou z těch obcí toho bývalého společenství, která zůstala z obcí Nové Strojice a takto společně fungujeme. Vážím si toho, vážím si práce všech těch lidí, všech zastupitelů, kteří se s námi spolu podílejí na vedení celé obce, na vedení tady u vás, když jsme nastoupili na začátku, tak jsme dávali dohromady jakýsi osadní výbor, abychom byli ve spojení s těmi zdejšími lidmi a byli jsme prostě ve styku to, co si ta zdejší obec představuje, plánuje, chce si vylepšit. Posléze se dostalo do našeho zastupitelstva spoustu vašich členů. Já, když mohu vzpomenout na ty roky před těma 22 lety, hrozně moc si vážím třeba práce pana inženýra Štěpanovského, který bohužel není mezi námi, ale byla to prostě taková opora, kde jsme se mohli vždycky obrátit. Tím, že potom už jsme ztratili nějaký styk s tím družstvem, museli jsme začít pořizovat, nakupovat spoustu techniky, abychom byli schopni jak to, co jsme vybudovali, dál uhospodařit. Nedokážu si představit před těmi 20 lety, kdybychom sem poslali tu naši pracovníčku, aby vám tady udělala pořádek, vysekla trávník, tak byste asi všichni odsud hnali, protože zde byly parcelky nadělané, kdo si kterou kousek trávy poseče pro sebe. Dneska máme 6 kmenových pracovníků a na tyhle ty práce si většinou bereme minimálně aspoň 2 dohodáře přes léto a nestačí všechny ty komunikace, zeleň a další věci pomalu udržovat. Je to chvílemi náročné, když jsme spoustu peněz utratili i za techniku a stejně teda na závěr dovolte jednou poděkovat všem, kteří se spolu podíleli i tady z vaší obce. Teď zrovna se chystá ještě 2 takové akce navazující na sebe, které proběhnou v příštím měsíci, maximálně v měsíci září, a to oprava komunikací, jak tady váš průtah značky ke značce, takže to bude dělat SUS, tahle silnice přijde celá zbrousit, sfrezovat a dostane nový povrch, tak zdejší místní komunikace, kde by měla začít firma Kolas zhruba za 14 dní až za měsíc pracovat na površích zdejších místních komunikací. Teď nevím, jestli si stačili vůbec všimnout, jedna z věcí, která nám dělala velké starosti, byly průsaky na kanalizaci na té Splaškové. Zde bych chtěl třeba zrovna z toho nového nebo ze starého zastupitelstva ještě poděkovat panu Růžičkovi, který nás navedl na firmu, která místo toho, aby jsme tady udělali 6metrové krátery kolem těch šachet a rozkopali půl obce, tak nás navedl na firmu, která to dokázala opravit nějakou tlakovou hydroizolací, kde navrtali ty šachty, takže koncem týdne proběhla oprava i tohoto. Říkám, možná si z toho nestačilo ani všimnout, výměna čerpadel na čerpací stanici, aby se dali připojit další nové baráky a všechno zde fungovalo. Takže ještě jednou hrozně moc děkuji všem za ten spolučas, za práci, kterou pro tu obec, kdo dokážete provést, a hrozně moc vám přeji pěknou zábavu. Doufám, že bez těch nějakých předpovědí, které nám zasílali z krajského úřadu, takže budete se moci bavit do pozdního večera nebo do brzkého rána bez nějakých dešťových vyháněcích přehánek a podobných záležitostí. Hezkou zábavu a příjemné posezení. Nejstarší rodačka je paní Jiřina Strašáková, rozená Petru, ale ta tady asi dneska není, takže jí pamětně předáme a pošleme. Co se týká nejstaršího rodáka žijící v obci, je pan František Graf. Gratuluju se, nejstarší rodák žijící v obci. Tady máte od nás
na památku, pak vám to holky vezme, ne? Nejstarší rodačka, která žije v naší obci, je paní Marie Petru, rozená Putnerová. Ta bohužel taky není mezi námi přítomná, takže jim pamětní list předáme. Pan Graf má tady další titul, je to nejstarší občan naší obce. Takže předáme jenom druhý pamětní list. Nejstarší občanka obce je paní Alžběta Růžičková. Nevím, jestli máme tady paní Růžičkovou. Asi nemáme. Nevidím. Tak jak máme nejstaršího, tak už musíme mít určitě i toho nejmladšího. A to je náš Davidek Růžička, narozen 10.1.2022. Tady se podívej, aha, tady pleskalíky, tady se podívej. Tak máme nejvzdálenější rodačku. Tu zřejmě je paní Marie Javorčeková. Poprosila bych, jestli by za náma nepřišla. Nejvzdálenější rodačka, tady máte kosom samáku, pamětní list. A já bych teďka ještě chtěla poděkovat svým kolegyním, bez kterých vlastně toto setkání možná ani nebylo. Takže vám, paní Janě Menčíkové, rozené Petru a Helence Svobodové předávám kytičku. Takže Takže vám děkuji za pozornost a teď už budou probíhat soutěže v rybářských závodech a budou otevřeny budovy, kam se můžete přijít podívat. Pak tady máme něco jako pamětní knihu. Budeme rádi, když se sem někdo z vás zapíše, sdělí nám svoje dojmy, svoje zážitky, takže moc děkujeme. A abyste se nedívali, že přijela rychlá záchranná služba, ta není pro někoho z nás zatím, ale je jenom prohlédnutí, po případě děti se můžou podívat. Potom od 5 do 8 hodin tady bude hrát hudba Sobotků z Lázu. Na to jsem zapomněla při tom úvodním slovu, takže bude jí tady tahle zábava. Děkuji vám za pozornost a hezkou zábavu. Budete v televizi. Tak jsem minulý rok koupil, byl dvakrát, to je to. Máme bráchovi.
Ty krabice budou moje. Takhle. Jsou tam klacky. Zero. Jaká mumie? To je jen v pohádkách. Co je? A bude naposled se tady cílit. Tam jsou to jako vidí, no, pan Vlk to píše a Milan dodává. Jí to nouze. Bylo ne 40 metrů, je to ne, Ten to dělá povinno, to máš. Jo, tam někdo položil ruku, tam někdo tam odtisk. To je moc. Vám to šlo. No, u nás na zahradě už není. teď už já zase. A pak to mám já. A tak já.